Tak, vezu manelkovou zmrzlinu a dám jí do mixéru. Yummy! A co tam ještě dám? Nechutný sýr. Všechno to rozmixuju dohromady. Moc hezká modrá barva, nádherný. Ale naprosto pro mě to smrdí a chutná. Naliju to do zmrzlinovače. Tak a je to, tady je zmrzlina. Měla bych ji ozdobit. Tahle zmrzlina se lépe zdobí žíželama. Fú, to je nechutný. Dám to sem. Tak a teďka udělám druhou zmrzlinu. Vezmu si červenou zmrzku. A teď s čím mám namíchat. S tím lahodným gelem, jasně. Trochu červené, trochu modré. Měla by z toho být lahodná fialková. To je ostružinová. To je fakt dobrý. To je nádhera. Naliju to do mašinky. To je ale barva. A ta chuť je báječná. Ale že to musím něčím posypat. M&M's budou super. Dokonalé. Dám to sem. Zajímalo mě, kdo dostane jakou zmrzlinu. Já začnu první, jo? Hurá! Je moc dobrá. Jo, chci taky. Báječná zmrzlina, výborná. A ten vaflový kornoutek je pěkně křupavý. Je vynikající. Mňam. A teď si jistu svou. Dobrá. Och ne, fuj. To nebudu jíst ani za nic. Yes, yes, je to pro tebe. Fuj, nechutná zmrzlina. Já se pozvracím, už nechci. Radši rychle dojím. Jak to jíš? To je tak nechutný. To je ta nejhorší věc, jakou jsem dojedla. Asi umřu. Ty jsi tak vtipná. Teď budete koukat. Tahle vanilková zmrzlina bude skvělá na můj nápad. S čím jí smíchat? Haha, myslím, že zhosticí. To bude zmrzka. Bude mít jedinečnou chuť. Barva bude určitě krásná. Ale chudla to bude hrozně. Holkám fakt nezávidím. Teda z nich to asi dostane, ha? Tak, moje super směs je hotová. Zbývá z ní udělat zmrzlinu. Je opravdu, barva je moc hezká. A já to zmrzlinu ještě ozdobím kočičíma granulema. Fuj, to je hnus. Teď to dám sem a udělám něco lepšího. Let's go. Čokoládová bude dobrá. Tak, musíme to si čím smíchat. Jahodový syrup bude skvělý. Ještě víc. Bude to sladké a lahodné. Teď to rozmixuju. Skvělá chuť. To je ono. Naliju to do mašinky. A udělám tu nejlepší čokoládovou zmrzku. A ozdobím ji sladkými barevnými kroužky. Je krásná a dobrá. Dám ji sem. A kdo bude jíst tuhle mňamku? Kdo je ten šťastlivec? Páni, to je zajímavý. Pojďme se rozpočítat. 1, 2, 3. Vyhrál jsem. Podívám se, co mám. What? To je vypadá hezky. Nemílala jsem se. Co to sakra je? To je hrozný. Chudná to strašně. Yes, yes. Dobrá. A ještě končíš žrádlo. Blá. Hnus. Ty jsi to tak rychle snědla. Teď ty dělej. OK. Jo, já jsem dostala dobrou zmrzku. Je čokoládová paráda. To se dám s radostí. Vezmu si vanilkovou zmrzlinu. Je obyčejná. Musí si něčím doplnit. Tak, fu, ryby jsou tak nechutné. Takže je tam dám všechny. Ještě nikdy jsem nedělala zmrzku s rybama. A pro lepší chuť tam dám ještě brokolici. Z toho se povede asi hrozná směs. Ale když se na to jen tak díváte, tak to nepadá tak špatně. Ale já vím, že to chutná hrusně. Tak, už bývá jen ozdoba.
Marshmallows. Ať si holky myslí, že je to výborné, ale je to hrozné. Dám to do krabice. Tak. Teď si taky vezmu vanilkovou zmrzlinu. A smíchám ji s něčím lahodným. I když ne. Rozmyslela jsem si to. Dám tam tyhle chaluhy. Taková zmrzlina bude mít krásnou zelenou barvu. Dám ji do stroje a udělám zmrzlinu. Taky ji posypu něčím lahodným. Třeba tuhle krásnou sladkou posypkou. Vypadá to báječně. Ale ani nebudu mluvit o tom, jak to chutná. Hotovo! Můžu začít první? Co tam je? O, to bude vynikající, krása. Musím to ochutnat. Ale ne, co je to za tvrdou chuť? Fuj, není to dobrý? Musím se dohromady a rychle to sníst. To bylo strašný. Chutná to jako tráva. Teď ty. Jo, jo, co mě asi čeká? O, to je tak krásné, s marshmallows. Vynikající. Ne, milovala jsem se. Chutná to nechutně. Já se pozracím. Dělej, yes. Nemůžu, chutná to jako ryba. Nebudu to. Sněz to. Zkusím to. To se nedá jíst. Tak se podíváme, co tu máme. Už jsem to všechno vymyslela. Vezmu si obyčejnou bílou zmrzlinu. A pro barvu a chuť tam dám tuhle červenou cibuli. Hodně cibule. To je ono. A všechno to doplním nutelou. Myslím, že chuť nutely tohle zmrzlení vůbec nepomůže. Ale to je jedno. A ta barva je pěkná. Nádherná fialová. Ale chutná to hrozně. A jak to smrdí. Tak teďka udělám zmrzlinu. Vypadá lahodně. A navrch dám medvídky Haribo. Jasně, že to vypadá skvěle, ale chuť je prostě odporná. Dám to sem a udělám druhou zmrzlinu. Tentokrát se vezmu duhovou zmrzku. Je perfektní. A dám do ní tyhle slepičí pahejly. A trochu Coca-Cola by taky neuškodilo. Ne, bylo tam celou láhev. To je lepší. Ano, a ještě tam dám kečup pro plnější chuť. To bude ale nechutná zmrzlina. Fuj, ona zčernela. Nechtěla bych to pít. Zbývá už jen udělat zmrzlinu. Vypadá zajímavě. A teď ji ozdobím tím bílým posypem. Černobílá vypadá skvěle, ale ta chuť je odporná. Tak holky, ochutnejte to. Ty já. Teď se podívám, co mám. Vypadá to hezky, ale jak to asi chutná? Ne, to se nedá jíst, hrůza. Haha, to máš za to. No drž se, já tě teďka spolknu. Co to tam je, nechápu to. Coca-Cola a kuře. A teď ty jes. Jo, teď já. Fialová, s lahodnými medvídky. Ale ne, to je hrozná zmrzlina. Co to mám s obličejem? Nemůžu jíst, já to nechci. Musíš. Dobrá. Budu muset sníst jednu až do konce. Já se pozracím. Ahoj. Tolik věcí. Jako základ si vezmu vanilkovou zmrzlinu. S čím bych ji smíchala tentokrát? Teďka tam dám lahodné sladké Oreo. Miluju ty sušenky, to je paráda. A ještě tam dám nuggetky, bude to zajímavá chuť. Všechno rozmixuju. To bude překvápko. Ta barva je skvělá. Ale na chuť to asi nebude tak dobrý. Samotné nuggetky jsou super, ale se sušenkama to nebude tak dobrý. Posypu to ještě hranolkama. To jsem ale myslel experiment. Takovýhle recept ještě ani neexistuje. Tak a teďka udělám druhou zmrzku. Vezmu si čokoládovou. To je tak dobrá. A dám k ní brné jahody.
Dám tam všechny jahody, co mám. To bude skvělé. A taky tam dám tyhle výborné sushi. Jsem zvědavá, co se z toho povede. Jako vždycky se musíš jen rozmixovat. Už je to hotové. Barva je docela dobrá, ale neochutnala bych to. Teď ještě udělám zmrzlinu a ozdobím ji čokoládovými hoblenkami. Vypadá to výborně. Ale ta vůně je hodně divná. A je to, může se ochutnávat. Uvidíme, kdo bude mít štěstí. Teď ty. OK. To vypadá výborně. Ochutnám. O, no je to tak nějak. Nemůžu se rozhodnout. Není to nejhnusnější. Teď ty. OK. Jsem ready. Hned ji ochutnám. Je čokoládová. Ale chutná nějak divně. Sím jí celou. Nepochopila jsem, co v ní bylo. Ty jo? A jo. Koukej, dojedli jsme to spolu. Skvělý. Myslím, že mám konečně nekonečnou čokoládu. Budu jí moc jíst navždy. A mně se zdá, že v té kaši ti ještě chybí tekutina z téhle lahvičky. Ne, všechno zničíš. Nic neskazím. O, podívej, s tou čokoládou je evidentně něco špatně. Hýbe se. Páni, dostali jsme čokoládový výbuch. Mimochodem máš celý obličej od čokolády. Ty taky. To je zvláštní, dokonce i můj iPhone snědnul, jako čokoláda. Hele, to je čokoláda. Výborná, mimochodem. Fakt, to nemůže být pravda, jak mě to ochutnat. Jo, ta čokoláda je bomba. Páni, podívej, to je skutečné zlato. A já ho mám taky. Poslouchej, a kdo z nás má čokoládové? Moje cihla voní opravdu pěkně. Takže doufám, že ho mám já. No, zkus to. Jo, mám čokoládu. Ani nechci žádné zlato. Fakt? Možná mám taky čokoládu. Musím to zkontrolovat. Tak co, čokoláda? Chutnala ti? Ne, podívej. Vylámali jsi mi všechny zuby. Jak teď mám žít? Jo, ty jsi tomu dala teda. Ale neboj, mám plán. Nikdo to neví, ale já jsem vlastně stomatolog. Otevř si pusu, teď tě vyléčím. Nechci tvoje zuby. Mám lepší nápad. Pojď sem, zlatíčko. Páni, děkuji mnohokrát. Bylo mi potěšením, jsem v tom profík. Hele, nadzvedeme ty pokojce, ale nebudeme se dívat. Ten Alex je tak naivní. Ach ne, prostě nebudu jíst čili papričku. Ale Alex jí dá s chutí. Alex, otevírej. Ty jo, mám čokoládovou papriku. Ach ne, a já mám opravdovou. Ta bude asi hodně ostrá. Ale to už je asi jasný. A já se tím ochutnám svou sladkou papričku. Mám papriku ze 100% čokolády. Zdá se, že já teď musím zkusit tu svou. To je divný, vůbec není ostrá. Podívej, tam čokoláda. Když mám čokoládu, co je v té tvojí barbí? A co tam je? A to je paprika, pomoc! Ani nevím, jak ti pomoct. I když myslím, že ona by tě měla zachránit. A je horká, tak je to ještě horší. Tak počkej, hned budu zpátky. Zatímco budeš pryč, zavni to sama. Fú, pomohl mi tenhle rozprašovač. Tady, speciálně pro tebe jsem přinesl celý balík mléka. Zavři si oči. Ne. Už jsem se uhasila bez tvého mlíka. Páni, popit, to je cool. Můžu ho mačkat a uklidňovat se. Souhlas, taky miluji popit. Ale nepřipadá ti divné, že mačkáme oba? Jeden z nich musí být čokoládový. Ale ten svůj nemůže ani ukousnout. Podívej, je na něm znak. Otazník. Taky mám jeden na jednom sačítek. Pojďme to stisknout. To už je jiná věc. Teď mám nejen gumovou hračku, ale i čokoládovou kolu. Jsou v ní mimochodem celá litry čokolády. Čokoláda je tak dobrá, určitě mléčná. A to je moje nejoblíbenější.
Mám nápad, jak zkombinovat čokoládu a popit. Popit poslouží jako dokonalá formička na naplnění čokoládou. A tak z toho budu mít pěknou tabulku s neobvyklým tvarem. Všechno, co je k tomu potřeba, je obyčejný mražák. A je to. Teď mám skvělý a velmi dobrý čokoládový popit. Nech mě ho ochutnat. To určitě. Zvládnu to i bez tebe. A teď ještě seď a záviď mi. Jseš hladová. I když, proč tak dlouho sedím? Mám taky přece kolu. Můžu jít taky najít do popitu a získat něco dobrého. Hlavní je nezapomenout dát ten popit do mražáku. Co se může povést obyčejné koli? Teď uvidíš. Au, to bolí. Podívej se, co jsi udělal. Já nechtěl. Já jsem tak spěchal. Chtěl jsem ochutnat své lahodné kokokolové lízátko. Je tak lahodné. Nech mě ho taky ochutnat. Jasně, já nejsem lakomý. Navíc to lízátko je až moc sladkavé. Radši místo něj sním tvoji čokoládu. Dobrá, ty se beze mě z těch okovo líza nedostaneš. Budu ti muset pomoct. Myslím, že to byla zábava. Souhlasím. No, jen ten kaktus mi tu ještě chyběl. Taky mám kaktus. Musí být tak pichlavý. Oh, je to pravda, hodně pichlavý. Fakt, tak musím zkontrolovat rychle ten svůj. Hlavně, abych se nepíchla. Jasně, ochutnám jen tu bodlenu. Ta je dobrá. To není bodlena, ale velmi dobrá sušenka. A to není to jediné. Hele, poslední je moje. No, můj kaktus zůstal bez bodlen. Ale doufám, že bude chutnat skvěle sám o sobě. Prostě luxusní. Stejně jako tvé hnědé zuby. Méně mluv a více jes. Můj je opravdický, takže není tak snadné ho sníst. I když mám skvělý nápad. Ale mi to jehlečí nepřekáželo, tak ho oholím. Opatrně, všechno to letí na mě. Promiň, nevšiml jsem si toho. Teď mi tu zůstal plešatý kaktus. Ale proč ho kousat, když z něj můžu dostat to nejlepší? Džus! Fú, to je strašné. Chci to zkusit, dej mi. Jo, klidně to vypij všechno. O, fú, pozvracím se. Já jsem tě varoval, že to je hnusný. To je ten nejhorší džus, jaký jsem tě ochutnala. Hurá, nový iPhone. Když máš skutečný, tak mám čokoládový. Ano, je to tak, je to 100% čokoláda. Podívej, to je první skladací iPhone na světě. A navíc je jedlý a velmi dobrý. Myslíš, že čokoládový je cool? Ale není. Super je, když to můžeš udělat tak, aby se před tebou objevila jakákoliv ňamka. Všechno, co chci, bude moje. Můžu taky zkusit. Ne, chci sníst sama všechno tu hromadu sladkostí. Vůbec nechci jí švába. Alexina, tady máš. Pro kamaráda cokoliv. Děkuji mnohokrát. A šváb, pomoc! Hnus, to je fakt hnusnej šváb. A teď ho má Alex na hlavě. Co, ne, nedovolím ti mě jíst. Padej. Zvládli jsme ho. Jo, a za odměnu mám spoustu různých dobrot. Páni, Barbie, podívej, to je skutečný foťák. Hele, vyfoť mě. Chci mít nějakou skvělou fotku. Tak jo. Povedla se pak pěkně. Alexi, vyfoť mě taky, prosím. Taky chci super fotku. Jasně. Povedla se, velmi vtipná. Dokonce bych řekl směšná. Směšná? Ukaž mi ji, rychle.
Ach jo, proč si to... Já jsem tě vyfotila hezky. Ty jo, koukej. Mám tady čokoládový foťák. Zajímal by mě, jak moc je dobrý. Viděl jsi to? Proměnila jsem ty brýle na čokoládové. Ne, že jsem to viděl, ale ty brýlečky taky s ním. A se mi nenecháš ani kousek, že jo? To není nic divného. Tak proměním čokoládu, svoje boty. To je skvělý nápad. Super. A teď se moje stará teniska stala hodnou čokoládou. To je tak dobré. Můžu se aspoň ukousnout? Prosím, prosím. A dám ti za to svůj foťák. Ne, nemůžeš. Tak já ti ukradnu tvůj foťák. Ne, neopovažuj se. O, co se to stalo? Zdá se, že upovídaná Barbie mi teď neřekne ani slovo. Můžu jí sníst a nic se mi nestane. To je skvělé. A chutné. Ty, jak jsme se sem dostali? Co je to? Doufám, že tam bude něco dobrého. Ty jo, to je bomba. Lehni si, teď vybouchne. Asi není funkční, něco je špatně. Já rozumím, to je sladká bomba. Wow, je tak dobrá. Opravdu výbušná chuť. Mazec. Nemůžu se zastavit. Chci víc a víc. Taky bych to chtěla zkusit. Ne, je to všechno jenom moje. Ty jo, jak se to všechno tak rychle snědla? Zbývá poslední část. Tohle je poprvé, co jím stopky. A jsou velmi chutné. Všem to doporučuji zkusit. Počkej, co je to za zvuk? Slyšíš? Jde to odtud. Co je tam? To je pravá bomba. Jo, ta nejopravdovější. A pomoc! Co se to děje? Ty jo, koukej. Ahoj, slyšela jsem, že to někdo žádá pomoc. Nebojte se, já zachráním. Má speciální pásku. Tak, nyní jste v bezpečí. A co je tohle? Jsem zvědavá, jak brzy vybouchne. Nemám páru, ale musíme si pospíšit. Ví někdo, jak se ty tlačítka používají? Oj, vypadá to, že jsem všechno spackala. Moje práce se skončila. Ahoj. Páni, tak vysoko. Mary, co máme dělat s tou bombou? Uklidni se, mám plán. Tohle je to pravé. Mary, to nepomůže. Okay. A tohle? Jistě, že ne. Tobě se nezaděčíš. A co tohle? Ne, dej to rychle pryč. S tebou je teda nuda. O, našla jsem. Tohle by se rozhodně mohlo hodit. Teď se ti přefiknou ten drát. To je skvělý nápad. Páni, tady je těch drátů tolik. A jaký z nich to má být? Myslím, že modrý. Mary, prosím, uhodni to. Hotovo. Co, jsme spaseni? Ach ne, ten čas běžel ještě rychleji. Ne. Jo, jsem celá v čokoládě. Skvělý. Jo, já taky. A kdo z nás sní více čokolády? Já vyhraju. Jednu, ještě jednu. Nenechám tě vyhrát. Tohle bylo prostě cool. No, otevíráme. O, já jsem tak šťastná. To je nový iPhone. Páně, já ho mám taky. Tohle je ten nejlepší dárek. Máme dva stejné iPhony nebo co? Nevím. Já to zkontroluju. Ty jo, tak hezky zapadá do ruky. A je v něm tolik aplikací. Akorát, proč nefungují? Tak tady něco nehraje. O, on je čokoládový. Takový jsem ještě neskoušela. Báječný. Wow, to znamená, že když ty máš čokoládový, tak já mám opravdový. Super, je čas na selfie. Ano, skvělý nápad. Úsměv. Vypál, ničíš mi fotku. Tak je to mnohem lepší. No jen počkej, moje pomsta bude sladká. Jsem tak roztomilá. A pomoc! Ach ne, můj iPhone. To si zasloužíš. To ty jsi mě vylekala. Jej, kde je můj čokoládový iPhone? Je natěsním všechno v pohodě. Ach ne, můj nový telefon. Za co? Už nebudu moc dělat krásná selfie. O, mám nápad. Mary, co chceš? Pojď, vyměníme si telefony. Super, tak jo. Dej mi svůj a ty si vezmi můj. Chelsea, co s ním je? Je rozbitý, ty jsi mě podvedla.
co, ona ještě jí můj čokoládový iPhone? Tak vrať ho, na tomhle jsme se nedomluvili. No, už zbývá jen malý kousek. Wow, čokoládová nabíječka. Pochybuju, že pomůže, ale můžu ji ochutnat. Ok. Tyjo, já ten iPhone můžu jíst do nekonečna. Páni, ta Mary má štěstí. Tiše záviď. Báječné. Možná jsi taky opravím iPhone? Stojí to za zkoušku. Tak, bereme. A pomoc, zachraňte mě. To byl špatný nápad. Ty máš teda účes. Jsem první. Wow, moje oblíbené kindervejce. A ještě jich tolik. Skvělé, mám taky. Celkem 6. Co, ty taky? Kdo má čokoládové a kdo pravé? Hurá, mám štěstí, mám opravdové. Musím je rychle všechny rozbalit. Nemůžu se dočkat, až je vyzkouším. Mléčná čokoláda, miluji. Tyjo, ještě jsou v nich M&M's. Tak to chutná dvakrát lahodněji. Tyjo, já chci taky. No jasně, když já mám svá kindr. Jak sladce voní. Fuj, mám skutečné vejce. To je nechutné. A máš to? To není fér. Doufám, že další vajíčko už nebude takové. Bojím se to vyzkoušet. Ach ne, tady je taky žloutek. Nesnáším ho. Fuj, vypadá to hrozně. Tohle je nejhorší kolo. A mně se líbí. Vždyť Kinder Surprise je ta nejlepší mňamka na světě. Výborná čokoláda, ještě i s hračkou. Wow, čokoládová vejce, zbožňuji je. Tyjo, já chci taky sníst alespoň jednou opravdové Kinder. Chelsea, jde mi prosím ochutnat. Ne, jak bych mohla někomu dát Kinder Surprise? Jen můj. Chelsea, ty jsi tak hladová. Co dělat? A mám to, udělám si z ní srandu. Možná pak pochopí, že se musí dělat se svými kámoškami. No počkej, Chelsea. Jaký snístečka? Tenhle, to je ono. Stop, co je to za hnusnou chuť? Ale co pak, tobě se to snad nelíbí? Ach, to jsi udělala ty. No jen počkej, já ti ukážu. A, ach ne, můj obličej. Je špinavé. Tvůj žert nevyšel. Fuj, no hnus. Musí sníst všechna svá vajíčka. Ne, jen to ne. I když musím, tak musím. Ale mám lepší nápad. Pojďme si dát chvilku vaření. Co jsi zase vymyslela? Vezmeme jedno vejce. Ups. Vezmeme vejce a dáme ho na pánev. A tak to uděláme se všemi. No a budou z toho voněvá míchaná vajíčka. Páni, to vypadá chutně. Mary, můžu to zkusit? Ne, jsou jen pro mě. O, no dobrá. Nebezpečný trik. Páni, tak vysoko. Mám nápad. Na, tu máš. Ne. Je, ale moc ti to sluší. No a je po nich. Už nebudu nic dělat. Začínám. Wow, mekáč, super. Teď já. Páni, mám ho taky. Zkusím to jako první. Coca-Cola skvěle uhašuje žízeň. Co? Jak se to stalo? A, chápu, mám čokoládovou kolu. Jo, miluji čokoládu. Tyjo, paráda. Wow, to jsem bombony M&M's. Čokoládová kola s M&M's, to je perfektní kombinace. Já chci taky. Tak, zkusíme to. Au. Pomoc, celá jsem promokla. Co pak, sprška z kola se ti nelíbí?
To není vtipný. Jejda, jaká škoda, že jsi zůstala bez Coca-Coly. Zajímalo by mě, jestli jsou ty hranolky taky čokoládové. Ano, to je sen. Čokoládové hranolky. Tohle ještě nikdy nikdo neochutnal. Chci sníst všechny najednou. Úžasné. Mohla bych jíst navždy. Páni, ta krabička se dá jíst. To si děláš srandu? Zkusím to. Fuh, ty jsi mě oklamala. Není k jídlu. Tyjo, zůstala jsem bez hranolek i bez koly. Nebuď smutná, ná, tady máš. Páni, děkuji moc. Jsi opravdová kamarádka. Proč mají všichni tolik dobrot a já mám jenom jednu čokoládovou tyčinku Twix? Doufám, že bude alespoň opravdu dobrá. Hej, dávej pozor, kam házíš ty odpadky. Nebo co mi uděláš? Nech toho, fňukáš jako holka. A vlastně, přišla jsem na to, jak tu Twixku rozdělat na několik výborných část. Pomůže mi s tím pilka. Teďka ode mě dostaneš. Nech toho, zraníš nás. To bych ani nechtěla. Tu pilku jsem se vzala na tu Twixku. Vy s tím nemáte nic společného. Ale i tak jsme utrpěli. Utrpěli? To je přece Twixka. Takže každý drbeček je velmi vzácný. To je vynikající. Už dlouho jsem neměla Twixku. Je prostě úžasná. No, takže teďka je to jde na mě. Ale nejprve se musím zbavit těch obalů. A teďka to můžu jíst. Páni, odkud se z ní bere taková chuť k jídlu? To je ten Twix tak dobrý? Jasně, že je. A víte, k čemu se čokoláda skvěle hodí? K mlíku. Hej, proč mi všichni něco házejí? Ani se nemím představit, tak to je dobrý. Čokoládový mlíko, čokoládový tyčinky. Tolik čokolády. Hej, vy na co si víte? Čo ne? Mohl bys taky začít. Právě jsem přišel na skvělý nápad. Jen jíst, to je nuda. Ale posledně to prozkouběš? To už je mnohem lepší. A Nutella bude skvělým spojovacím prvkem. Wow, Johne, ty jsi skutečný stavitel. Každý chlap, který za něco stojí, by měl umět stavět. Zvlášť, když jde o čokoládové věže. A holky by měly mít možnost jíst všechno to, co postavili kluci. No co, ochutnáme to? Hej, co to děláte? Proč se ta věž hýbe? Johne, je nám to líto. Jde jen o to, že ta čokoláda je prostě vynikající. To je v pohodě, zachránila mě helma. Páni, kolik je tu chipsů? Hodně. To není pravda. Vy jich máte hodně, ale já jsem dostala jenom jeden velmi malinký kousíček. Vidím ho jenom s lupou. Ten laboratorní sudek vypadá velmi lákavě. Myslím, že bude moc a moc dobrý. A taky velmi, velmi malý. Johne, si na řadě. No konečně. Zrovna jsem dostal takový hlad. Kdo takhle zavírá čipsy? Takhle nikdo nemůže ani otevřít. Bez pomoci to nezvládnu. No, teď už je to jiná. Teďka vám ukážu, jak správně jíst bramburky. Ale op! To je dobrý. Ale... Jo, ty chipsy ti doslova můžu zamotat hlavu. Teďka už můžu jíst já své dobrůdky.
Au. Hej, to stačí. Už tak mě bolí hlava. Nemůžu si pomoct. Ty Pringles jsou fakt výborný. A mě zachrání helma. Sotva ty rány necítím. Ale vím, jaký můžeme dát lekci. Jediné, co musíme udělat, je zeškodit tenhle bramburkový hrad pomocí tohohle nákladňáku. O, jak to je lahodné a tvrdé. Jo, Emo, s tím bonbonem máš ale smůlu. Díky tedy, Blesku. Bez tebe bych to fakt nevěděla. Ještě však není vše ztraceno. I ten nejmenší bonbon na světě může vyrůst pomocí nejmodernějších technologií. Jako třeba s pomocí iPhoneu. Páni, nemyslel jsem si, že je tohle možný. To si píš, že je. Je to možný a taky velmi vynikající. No, Johne, teďka ty. Já s ním ty skytos všechny najednou. Jste připravené? Jo, my jsme, ale ty asi ne. A na tomhle stole ještě víc bonbónů. Ruce pryč, to nejsou tvoje bonbóny. Jsou jen a jen moje. Ale nemůžu se rozhodnout, jakou barvou začít. O tom budeme muset rozhodnout pomocí loterie. No, tak které bude jako první? Juku, zelená. A teďka s ním všechny najednou. Skvělá loterie. Možná, že něco bylo se i pro mě? O, oh, wow. Mega skytloska. A ještě jsou v ní taky bonbonky. Kouzlo na loterie. Taky něco chci. Johne, miláčku, dej mi taky nějakou sladkost. Nestihla jsem se vytáhnout los. Jasně. Já jsem laskavý. Takže se sama podělím. No, opět měl všichni štěstí, kromě mě. Mám jenom jedno žilé oko. Johne, proč se směješ? Mám sice jedno oko, ale taky bude moc dobrý. Zdá se, že mi Emma vnukla jeden skvělý nápad na jeden žerkík. Vypíchnuté oko nenechá nikoho stejným. Podívej se, co jsem si udělal. Nemám oko. A jaká hrůza, dej to do mě pryč. Hoj. Pomoc. Vidíš, Emo, lidi kolem tebe trpí. To je tak zajímavý film a vynikající Nesquik. A odkud to vzalo to oko? Thank you. Doufám, že po těch hloupých vtipech teďka to oko uklidní. Souhlasím. Taky bych se do takový dala. Johne, na co čekáš? Na nic. Prosím, mám jenom pevnou vůli, na rozdíl od vás. Ale máte pravdu, ty oči jsou fakt vynikající. Hele, možná, že mi taky dáš. I mě. Jsem přece kamarádi. Holky, nehádejte se. Stejně vám nic nedám. Prosím. Řekl jsem, že ne. O, co se děje? Nějak moc dobře vidím. Koukni na něho, bystrozraký John. Tohle určitě bude velká sranda. Honem, pojďme ty pokončky nadzornout. Vy ta začni. Ale
ne, to je strašný začátek. Já bych řekl, že pichlý začátek. To fakt musím jíst tenhle kaktus. Je tak děsivý. Určitě se popíchám. Dobrá, budu doufat, že to nebude tak strašný. Au, to bolí. Možná, že to stačí. Jasně, že ne. Jes rychle. Něco mě napadlo. Proč bych se ubližovala, když ty bordely můžu všechny ošmykat? Mám na to i ty správné kleštičky. Tadam! Teďka už se pusu nepropíchám. Doufám, že ten kaktus alespoň dobrý. No co, jaký to bylo? Sedla si ho tak rychle, jako byl sladký. Ne, tak to není. Je nechutný. Jo, to je cítit. Teď jestli na mě bych se podíval. Stůj, dámy mají přednost. Zvlášť, když jsem dostala tak výbornou zmrzku. Musím ji rychle sníst. Vy to, kam se zatáhlo mojí zmrzlinu? Okamžitě ji vrať. To ani náhodou. Vidíš, má kulaté kopečky, což znamená, že je moje. Bingo. Já vím, jak to napravit. Po teplé úpravě se kopečky změní na kaši. A kornout je trojúhelníkový, takže je taky jde moje. Hotovo. To je tak dobrý. Jo, fakt bych letovala, kdybych tu zmrzlinu nechala vytě. Je až moc dobrá. No, Alexi, můžeš začít ty. Come on! OK. Tyjo, to je nádhera. To je takový vynikající sandwich. Nemůžu sručkat, takže budu jíst. A jsem tak rád, že se o ní nemusím s někým dělit. Všechno tohle je moje. Tvoje říkáš? Já mám taky v plánu si dát sandwich. Alexi, vy tatě volá? Teď mi už pomůže udělat z toho čtverce dva trojúhelníky. Je mi líp, Alexi, ale musela jsem to udělat. Pochop, taky mám velký hlad. Ach tak. Tak se podíváme, jak tě zachutná sandwich se stejně trojúhelníkovou čili paprikou. Přinejmenší to bude hodně velká sranda. Mňam. Škoda, Alexi, že ty nejíš takhle skvělé sandviče. I když ne, vůbec to není škoda. Awesome! Ojoj. Tady je rozhodně něco špatně. Odkud se vzala sandviči ta paprika? Pomoc! Mám něco, co pomůže uhasit ten oheň. Napij se! Rychle, mi to něčeho se napít. Ne, co jsem to právě vypila? Páni, to je ale show. Podíváme se, co nás čeká v tomhle kole. Vy to má Pringles, a co já? Tyjo, doufám, že taky budu mít štěstí. Ale ne, nejsem pes, abych jedl psí žrádlo. To si vůbec nechce. Ani nemusíš, protože já budu jíst první. Chci tenhle melounek sníst co nejdřív. Je takový štěvnatý. To právě je pro horký letní den. Vím, jak si můžu získat trochu melonu pro sebe. S touhle speciální lžičkou. Okay. Kej, syna, tu máš. Tak se ti to bude jíst líp. Moc děkuju. Je to opravdu velmi praktické. Awesome. No až na to, že teďka je ten melon můj. Protože se z něho vykrájela kulaté kopečky. Měla by si zdát větší pozor. I když potom vlastně chybu asi už neuděláš. Já ti teďka ukážu, to máš. Mimo, házej si jak chceš. A já si mezi tím budu vychutnávat tvůj meloun. Kvůli tebe mi zbylo jen trochu melounu. Ale aspoň ten zbytek s ním bez cizí pomoci. Mňam. Hotovo. Vy to teďka ty. Myslím, že ty čipsy budou vynikající. Obzvlášť, když jde o Pringles. Ty prostě miluju. Já taky. A nemůžu si ujít trochu radosti. Musím ty Pringles světě vzít. Ještě, že mi k tomu stačí jen s tím balením zaklepat. Divný, proč to je prázdný? Kde jsou všechny Pringles? To je hrůza. Kdo se opovážil? Čipsy jsou vynikající v jakékoliv podobě. Na druhou stranu je musím jíst psí žrádlo. To je mnohem odpornější. Dokonce je ten smrad je strašný. Asi se z toho pozvracím. Možná, že to nebudu jíst. Ale ano, budeš. Jen se podívejte, jak to hnusný.
Gross. Aspoň to musím ochutnat. Fuj, vole, to je hrůza, hnus. Příš rád, by se mělo jíst ze speciální misky. Poděkuji mi, jsem jednu takovou sehnala. Jo, fakt díky. V tom to vypadá ještě hůř. A lžičkou to už jíst nemůžu. Já ti pomůžu. Hlavně se nehýbej. Stejně se trefím. To máš. No co, chutná ti to? Bole, to je to nejhorší, co jsem v životě uchutnal. Myslíte si, že je to vtipný? Já vám ukážu, co je vtipný. Jak se to povážil? Teď budeme smrdit jako psy. To je sranda. Holky, kdo si myslíte, že bude mít štěstí tentokrát? Okay. To se nedozvíme. Já rozhodně ne. A já mám štěstí. Miluju sushi. Já mám taky štěstí. Mám čokoládu. A moc dobrou. V obchodech se velmi těžko schání. Takže je to vzácnější. Vím, že už tady všem tečou sliny. Ale já se o ní dělat nebudu. Je to opravdu vám mňamka. Nemůžu se dočkat, až jde ty trojúhelníkové kousky zhltnu. Jsem tak ráda, že to udělám já. A než to udělám, musím čokoládce ukázat pár karate chvatů. Tak, teď už všichni vědí, že se Casey umí perfektně bránit. A teď vám ukážu trik. Chytání čokolády ústy. Ale to není všechno. Každý může chytit jeden kousek, ale chytit hnedka několik, to je mnohem těžší. A já jsem nechytila ani jeden, to je ostuda. Ale no tak, hlavní je, že teďka můžu začít se sushi. Nejdřív si vezme hůlky. Ale ne, nikdy mi to s nima nešlo. Jestli se teďka budu učit, to nesím určitě ani jeden kousek. Ale co mi brání ty hůlky použít jinak? Třeba se jí napíchnout sushi a rovnou je jíst. Je to super, pohodlné a máte čisté ruce. A kamarád, co nedáš? To určitě. A hlavně, čemu ti budou sushi? Čeká ti několik moc čevnatých citronů. Už teď cítím, jak budou kyselý. Fuj, běž pryč. Já nevěděl, že se vrací jako bumerangy. Běž pryč. Zdá se, že tyka jsou tým osudem. Hloupá pravidla výzvy. Jasně, právě jsem myslela, jak uděláte citrony méně nechutný. Musím loupat kůrku. Awesome! Wow! Je, Alexi, promiň. I když tvůj nový účes se ke žlutému tričku opravdu hodí. Dobrá, už toho bylo dost. Je čas začít jíst. Jej. Po tom citronu jsem se trochu strkla. Potřebuji osvěžující sprchu. Jo, teďka už je to mnohem lepší. Viděla by si svůj obličej. Ne, jenom ne cibuli. Nechci smrdět. Tyjo, to je obrovský kus pici. Úžasný. A já mám tedy hodnější šumivý prášek. Doufám, že vám nebude vadit, když si nejdřív poradím s tou hustou cibulí. Opravdu to nechci nechat na později. No co, jak ti to chutná? Nevysmívejte se mi. Je to pro mě opravdu těžký. Měli by se jít, jak odporná je tahle cibule. Kdyby se si kousli, hnedka by se zvraceli. A myslím, že ze mě se taky něco dostává ven. To je smrad. Promiňte. Tak, tak. Na pice Casey jsem zachytila kulaté klobásky, což znamená, že jsou moje. Já jsem tak ráda, že mi taky čekají dobroty. A jestli kousek vyříznout, můžu udělat čtvrcovým. To znamená, jestli taky můžu dát svačinku. Hlavně si nesmím už pěnit ruce. Ještě budu jíst, než mý prášek. Jak se považujete? Nestydíte se za sebe? To je moje pizza. Ten kousek je čtvrcový, což znamená, že je můj. No, už mi skoro nic nezbylo. Ještě jste mi nevzali úplně všechno. Aspoň něco si můžu dát. A na mě čeká celé balení šumového prášku. Okay. Tak jsem se na tohle těšil. Vypadá to fakt slibně. Wow, je to opravdu skvělý.
Wow. Ale vy si nedělejte ani naděje. Sním ho sám. Nádhera. To je tak dobrý. Chci ještě. Lákovému Alexi se můžu dostat jenom na hlavu. No, to je lepší. Budeš vědět, jak se ke kamarádkám chovat. No, zase mám malé jídlo. To je na nic. Pro mě námelka mi vyhovuje. Holky, podívejte se, jak obrovskou čokoládu mám já. A nejmenší porci má zase Emma. A za to je velmi pohodlné jíst. Sbohem, obale. Svého drobečka si udělám miniaturní kuchyňce. Na to si vezmu kastrůlek a zapnu ohni na sporáku. Wow! Sára, dovol mi se taky podívat dalekohledem. Jasně, tady máš. Ty roste, milé. Teď rozpustím čokoládu a urychlím proces pomocí lopatky. A taky tam naliju mlíčko a udělám si lahodné kakavíčko. Cítíte tu vůni? Je na čase ochutnat se miniaturní mistrovské dílo. Malíček nahoru? Tak to dělají vysoké společnosti. Je to dobrý, ale ta porce je moc malá. Emo, ty jsi důležitá. Nesmějte se. Radši začněte jíst své čokolády. S radostí. Miluji čokoládu tak moc, že bych jí klidně jedla ke snídani, obědu i večeři. To je naprosto úžasný. Britney, kam se podělo to vychování? Promiňte, nechala jsem se unést. Na řadě je Sarah. Hej, co děláš? Svoji čokoládu už si snědla. Pojď se, můj drahoušku. Pryč s balením. Jinak se z tebe udělat nádherný čokoládový domeček. Měřím si daleko pomocí metru. Všechno je jasný. Teď můžu použít pilu. Jak se říká, dvakrát měř, jednou řeš. A v mém případě budu muset řezat tak sedmkrát. Střecha je hotová. A stěny taky. Hurá, vždycky jsem snila o čokoládovém domečku. Páni, wow, to je hustý. Děkuji. A teď je nejlepší momentík. Konečně to může ochutnat. Už se mi zbíhají sliny. Wow, perfekto. Co se děje? Kdo vám dovolil šat na můj domeček? Ach, vy chytráci, táhněte odsud. Oreo, to miluju. Měli by sedět sušenku, kterou dostala Sarah. Jo, mám fakt smůlu. Páni, konečně jsem měla štěstí. Sarah, ty máš legrační sušenku. To je sranda. Dobrá, neurážej se, začni jako první. Doufám, že nejdu tu Oreo ve svém mléce. Aj, neměla jsem to dělat. Jak ho teďka mám dostat? No, celou ruku mám od mlíka. Budu to muset vypít, abych našla svou sušenku. Stop, tohle ne. Ty jsi tak vtipná, já nemůžu. Podívej, tady je tvoje sušenka. Hurá, tak moc jsem ji chtěla sníst. Díky, Britney. Super, chutná mi. Teď ty, Britney. To je vůně. A já se jí sušenku taky hodím do mlíka. Ale rozmíchám to brčkem, abych to měla smutý. To je nádhera. A dobrota. To je tak výborný, že bych vypila ještě jeden. Ups. Dobrá, Emo, teď ty. Yeah. Haleluja, konečně se najím. Páni, to je těžká sušenka. Asi se nevede do mé sklenice. Co dělat? Už asi vím. Sušenku musím zmenšit, abych ji mohla dát do mléka. A to zvládnu během chvilky. Miluji tenhle krém. Tak, teď má Oreo ideální velikost na mojí sklenici. Už se nemůžu dočkat, až ochutnám tu úžasnou chuť změklý sušenky namočený v horké mléce. Jsem nadšená. To bylo cool, Emo. Počkejte, to ještě není všechno. Ještě tu mám mléko. Chutná jako Oreo. Super, teď jsem najedená. No konečně se sytá, žroute. Jen 4 cm nudle? Sakra. Taky jsem očekávala víc. A já jsem naprosto nadšená. Wow, podívej, kolik nudlí dostala Britney. To jo. Sáro, abys nepraskla. Nesmějte se mi. Dobrá, já začnu. Abych si neušpinila ruce, použiju hůlky. Úžasná chuť.
Teď já, že jo? Hůlky jsou nepohodlné. Je lepší sudle jednou po druhém. Podívejte se, jak je to skvělý. Buď nás, až budeš hotová. Jsem hotová, holky. Co se děje? Tadám. Konečně, čekala jsem na svůj čas. Jak zvláštně drží ty hůlky. Vy ničem nerozumíte. Takhle je to mnohem pohodlnější. Hůlky jsou potací jehlice a nudle jsou nitě. Wow, hustý. Proč ty upletla šálu z nudlí? Jak se vám líbí můj outfit? Úžasný. Stylové a dobré. Miluji cereále s mlékem. Jsou tak roste milí, když jsou malí. A já mám normální balení, super. Jo, to je štěstí. Dostal jsem obrovskou porci. Jo, moje porce je tak malá. Je tam vůbec něco? Hustý. To je sladěvčké. Ale už tam nejsou žádné cereálie. Ještě že, můžu zapít mlíkem. To je všechno, jedna kapka. Ach jo. Co se smějete, Jezus. Taky milou cereály, je to prostě pohádka. Ty máš štěstí, já chci víc. A teď je zapiju mlékem. A co když kombinu mléka a cereálie? Jo, ty tomu dáváš. Jsem na to zvyklá a chudná to tak mnohem líp. Můžu začít, Emo. Díky, stop, musím si vzít misku. To se tak může? Všechno je podle pravidel. Ty jo, to je těžký balík. Nasypu si teda do misky a zaluji mlékem. To je teda velikost. Ty jo, to mlíko je fakt těžký. Ale povedlo se. No, a teď to nejlepší. To je šílený, moc dobrý, bomba. Zvládla si to, šikulka.